Ahoj, Frick, zdravím vás, Defy, u 81. části Let's Play na hru Dosem 4. A v minulý části jsme nechali vyrůst malou Juliet v batole. A teď si užíváme batolící se období. A strašně mě to baví, musím říct. A je to takový fakt hodně oživení hry a jsem strašně ráda a za to, že nám to i umožnila zdarma. Tak. Na nočník jsme ji asi chodit nenaučili, každopádně mi zajímalo, jestli tady máme... My tam nemáme hovínka! Za což jsem fakt jakoby ráda. Zkontrolovat batole, zkontrolujeme batole. Dát najít z inventáře. Aha, proto to tam je. Učit mluvit. We can do that. Oh, what the heck! This is so cute! Aww. Jsem rozněžnila hnedka od začátku. Dobře, je to udělaný. Vůbec nepostřenu, jak si tam teda postaví, ale tak dobrý. Učit jí nebudeme, protože ona musí jít do práce. Tohle je interakce zkontrolovat batole, jo. That's fucking weird. Tak nevím, kde máme paní. Pomoc kostkami, od koho? Mariko Murakami. Nevím, jestli je to naše chůva. Kam se vyráží? Kam se to batole jakoby vyráží? Ona tam nemůže jít. By se rád s tabletem. Hrát dětský blikblok, hrát kreslení s lámou. Oh, tak konečně sama doma. Konečně Juliet sama doma. Teď to rozjede. Myslím, že usne na zemi. Zlepšení prospěchu. Tracy se plně učila a taky z ní žákyně základní školy. Dvojkařka! Skvělá práce, díky bohu, jako. Tak si běž napsat úkol. Furt jenom taky paří, jako. A máme narostlý krásně květinky. Plody. Chci se podívat na to. To je dobrý. Ona tam dala ruce? Ona tam dala otisky svých rukou. Aha, tak jestli to takhle maluje, tak dobře. Oh, that's cute. To je dost dobrý. Kolik schválně obrázku tam najdem. Zatím tam jsou tři. Tak. A další, ještě zelený. Tlasten jsme ještě asi neměli. Tlasten jsme měli už. A paráda, pecka, paráda. Nevím, akorát kde je ta chůva. Jo, ona je tady, ta chůva. Prosím vás, nechte mě na pokoji, já se musím udělat úkol, paní. A na váš věk by se ty růžový vlasy už nehoděj. Co ti do toho? Ježišmarja, to je nechutná. Já jsem se musela napít kávy. Jelikož a protože jsem unavená. I když jsem spala nějakých 13 hodin. A jsem vinná. Tak, ona napíše domácí úkol a může i napsat domácí práce navíc. A tak to uděláme teď, protože pak by to neudělala. Já chci, aby byla jedničkářka. Tomas je doma a Lukas je doma a Iris je doma. Co to je? Hrad princezny Plumboby. Povýšení na pozici projektová manažerka. Iris byla povýšena na projektovou manažerku. Fajné. Co ještě potřebuje? Programovat. Jo no. Tak jí dáme, ať se dověnovat svýmu dítěti, ne? Přijde, že se jakoby jí vůbec nevěnuje. Učit základní potřeby. Tak jo. A Tomas se půjde... Co je, běž? Come on! Go, girl! Konečně. Konečně někam jde, ale nevypadá to, že by šla za ní. Tak, ty se půjdeš dát dokupy. Sprchu nepotřebuješ. Záchodníčka. Použít a dezinfikovat. Najíš se. Kdo to udělal, ten bořguláš?
Výborná. Murakami to udělala. Ona se fakt jmenuje Murakami. Jako můj oblíbený autor. Mhm. Tak, ty si děláš práci navíc. Cute girl. Konečně jdeš za malou. A ty se taky, ty teda půjdeš asi sklidit všechno. Ať prodáme, ať máme zase nějaký prachy. A pak tě naženu do sprchy, na záchod a půjdeš se najíst. Klasika. Klasická klasika. Umístit do světa. Sice porci. Nevím, proč to nešlo. God damn it. Za 880 kvítí. Dračí ovoce, nebo co to je? Paráda, pecka, paráda. Ještě další. Katem, what the fuck? Co je? Jo, ona je 40 nakonec. Za 2640. Yes. Oh, what the fuck, I have... Co to tam mám? Proč to tady mám? What the heck? Já to tam nechci prít. Pomoc, co to je? Co děláš ty? Tu se chce na záchod, nebo proč se tak kroutíš? Proč jsi nešel na ten záchod? Půjdeš to dezinfikovat a půjdeš... Tohle dáme dovnitř. Tohle dáme dovnitř. Katemit! Tak to nedáme dovnitř. Přepínat kanály, dívat se na televizi. Alright. A podíváme se nahoru, jak to jde holkám. Kartičky. Jich sluší ta čepice hrozně. Co ona dělá za práci, že má takovýhle úbor? Projektovou manažerku, what the fuck? Technický guru, jo, tak to chápu. Tak a číst batoleti, hrát princezny plamboby. Ono, jak se vždycky sedne, decký jut. Šlapeš po tom tabletu! Iris! Oni jdou do postele? Aaaa, to je tak hustý. Proč si k tomu nesedneš ty tele? Proč je ona naštvaná? Potřebuje jídlo a spát. Ty jsi taky úplně nějaká vprčicí děvče. Rychlá sprcha, záchodníček, společenskost má plnou, uklidí zkažené jídlo a dá si jídlo. Sice porci. Tak, ty jsi dole. Ty jsi tady a potřebujeme, abys malou vzala. Já teda nevím, jako od čeho je tam ta chůva, jo, ale přijde mi, že je tady úplně k ničemu. Já ji prostě pošlu pryč. To je úplně k ničemu, jako. Jak jsi na tom ty? Potřebuješ na záchod. On tam někdo je. Záchod, sprcha, teď jsem ti to namačkala už, pane bože. Strašně je to sejří tady tohle sto, jak to sami zrušej. Poslali jsme ji pryč, ale že by něco udělala, to se fakt nedá říct, jako. Dám jí cereálie. Už je to v ledničce, nebo jsem to dala někam? Ono to nejde do ledničky. Ono to prostě nejde dát do ledničky, já to nemůžu dát do ledničky. Tak fajn, no. To se musí uklidit oni. Nějaká novinka. Prapodivná. Tak, a půjdeš. Půjdeš sem a půjdete si povídat. Pak až dáme uspat malou. Ty jsi úplně v háji, holka. Dívej se na televizi. Zapni si to. No jo, já vím, že jsi unavená. Nedá se nic svítit. Nedá se nic dělat. Nedá se svítit a nedá se nic dělat. Tak, spapala. Malinká spapala, dáme jí na nočník a půjde čůrat spát. Půjde čůrat a půjde spát.
To za chvilku už bude umět. Uspíme jí. Já teda musím říct, že jsem ještě nikdy nenarazila na tu příšeru pod tou postelí a nevím, jak to mám udělat. Když tak mi napište do komentáře pod tohle video, jak si myslíte, že bych to měla udělat. A ona to ne, máme bobek. Bobek alert. Vytřeme to. A umyjeme nočník. Ona usla na zemi u toho bobku. That's so fucking creepy. Vstávej. Maminka tě uspí. Oh, she's so sad. Ona je smutná. Tak, ty se půjdeš dolů najíst, osprchovat, tlosto vyhodíme, odnést. Jo, to je pro malou. Já můžu vzít porci pro malou. Aha. A že bychom měli teda nějak moc jídla? Tomáš by se měl chystat do práce, what the heck. Tak to si asi moc nepopovídej, no. A kam se půjde zdřímnout? Třeba dolů? Zdřímnout si. A ty se nekoukej na tu televizi, abyš si lehnul nebo usneš taky na zemi. Come on. Já teda fakt jako nic nestíhám, freaks. No a v příští části bychom mohli vyrazit, že by vyrazila Iris. Iris. Scarlett s Lukasem a s Tracy na dovču na chatu. A Ben! Co tady dělá? Sprcha plná páry. Ty, proč si to nedojí? Ta svíčka je úplně uchvatná. Tak. A půjde spát. Mezitím, ty jsi v práci. On nám to rozbil. Garš! A koukám, že ty jsi úplně v háji. Já jsem na ní úplně zapomněla. Já se omlouvám. Sklidit vše. A pak se o ní jdu postarat. Tak. Vzít nápoj? Vzít jídlo pro semínku Juliet. To jsem tam ještě neviděla. Nevím, jak je to možný. A že by hrála na housle, to se taky říct nedá. Ta vůbec jakoby nic nedělá, protože nic nestíhají, jak jsou v práci furt. Sejří mě to úplně neskutečně moc. 108 jsme za to zaplatili. Are you fucking kidding me? Tak, jídlo. Ne, Bena, nech. Nemáš čas ztrácet čas. Šupky. A já nevím, jestli ho nevzbudí, když se bude hrát. Koukám, že tam máme schozenou tu. Popelnici, paráda, jako fakt pecka a paráda. Jako. Ne, obráceně. Jeez, I'm so fucking stupid. Já nevím, čeho. Jo, ty jahody potřebuju. Já nemůžu vyhodit tohle. Jo, už. Přesně tak, zábava. Bude hrát. Simíci navždy. Co je s Toma? Jsem vám přišel z práce, nebo co? Tyjo, já fakt jako vůbec nestíhám ty lidi. Italský koule. Nebo švédský koule, whatever. Já nevím. Nějaký koule to jsou. Bene, please. Já se z něj zblázním. Tak, pak si dojde ještě na záchod. Nebyla už na něm? Já myslela, že to je jako odkrytý pro všechny, když to jakoby namačkáme, to použít a otazník, ale ono to není. Ono je to vždycky pro toho semíka, který to objeví. Tak, spát. A mně přijde, že Scarlett a Lukas jsou strašně podobný Benovi a Alice. Tak. Použít.
a dezinfikovat. Rychlou sprchu si dáš a půjdeš spát. Co dělá malá? What the fuck? Proč nespí? Garš, jdi ti za chvilku do školy. To tam umře, jako. Tak to je síla, jako. Ona celou dobu nespala, prostě se si to odklikla. Já se zblázním, prostě proč nejdou spát, když musí jít spát, jako. I don't get it. Co ty máš? Vaření na dvojce. Tak to nebude nic moc světoborného. Takže ty vařit nebudeš. Strašně tady to tady tohle. Nevím, jak se mi to povedlo, ale povedlo. Tak, tohle to dáme sem. Já bych se možná dala místo tady téhle svíčky tu druhou. A nevím, jestli máme zelenou k dispozici. Jej, tohle je hezká. I tahle. A nebo modrou. No, tak necháme to modrou. Máme modrý stěny, ne? Jednu. Do modra. Nebo žluta. Tak, Lukas se nají. A musí za hodinu do práce. To je fakt skvělý, jako. A co potřebuje v práci on? Vyplňovat zprávy. Nic prostě nemáme. On jí na záchodě. Creepy. That's fucking creepy. A vysílat na televizi. Umyl to? Kam to dál? Kam to pro boha dál? Má to v inventáři. Nemá. Kam ten talíř dal? Jen si šplouchej záchodníčku. Ale já potřebuji vidět ten talíř. To je divný. Tracy, sakra, Tracy. Tracy, běž do školy. Come on, nespi. Už. Já vím, I know. Tak, aspoň Lukas je v pohodě, díky bohu. Malinká spinka, ta má hlad zase šílený. A ty jsi v práci? What? Srnutí honorářů. Jsou taky pěkně na prd. Já potřebuju dát malou prostě najíst. A ne, chudák úplně v háji. Dáme jí najíst. Dáme jí zvířátkový krekry. A můžeš jí sem prostě posadit? Děkuju. Fakt mě ty simové úplně štvou v téhle části. I v té předešlý, ale v téhle taky. Co je to tady za legraci? Iris si všimne, že všichni se smějí a už klíbají, ale jakmile se přiblíží, četovací okna mizí pryč. Buď může předstírat, že si toho nešla, nebo může svůj tým konfrontovat. Ignorovat chychotání. Skvělí manažeři dobře vědí, kdy se pozná snad obyčejné legrácky. Ať se vtip týkal kohokoliv, brzy už nebude aktuální. A Iris je ráda, že se členové jejího týmu tak dobře rozumí. Jasně, asertivita. Tak, co dál? Potřebujeme malá. Na záchod. Sněz to. Hlavně, že jí to přidávat se takhle rychle, jsem ráda. Učit siminku Juliet na nočník. Ještě tady je Thomas, na to jsem úplně zapomněla. Už to bude umět? Já doufám. Svinka Joe teď dokáže chodit na nočník. Dosažena druhá úroveň dovednosti nočník. Paráda. Takže může kakijovat sama. Tak se vykakej. No ne. Naštvaná. Konzumace desert, co šlo vzhůru, musí dolů. Cukr právě teď odstartoval a dolů to má ještě hodně daleko. Scarlett musí za chvilku do práce. Oni furt pracují prostě. Už kaká. To je doba, jako. To je fakt doba. Ne pomoc, kostka, ale budeš si je skládat sama. Tak. Ona jde spát. Předpařební zdřímnutí. Lindsay nám volá ze záhrobí. To je fakt skvělý. Tak, toho to vytřeme. Vstávej, Tomasi.
Dítě tě potřebuje. Ne, nepotřebujem. Ale půjdeš psát knížky. Povídku třeba. Potřebujeme prachy, prachy, prachy. Fikce na fotopapíru, whatever. A půjde pak plavat. Tracy se školou pro tenhle týden skončila. Sice jí docela jde, ale nezaškodilo by věnovat učení trochu víc času. Možná, že by to šlo právě o víkendu. To je, když se věnuje učení furt, jako. Je to do háje. Co to je? To je nějaký uchyl. Pane bože, běž pryč. Uchyl s kloboukem. Tak, to má spíše. Malá se doufám hraje. Ona je smutná. Tak ať si sleduje videa z batolaty. No, nezdar na nočníku. Jsem jenka Juliet to malinko pokazala na nočníku a teď je z toho pěkně napruzila. Přijde ten nočník, že je špinavý a on nejde umejt. Fujky. Fujky, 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 fujky. Tak běž rychle, come on. Jeez. Co ti tak trvá? 575. Co potřebuje on? Psát jednu hodinu v inspirované náladě. Tak to se nám asi nepovede. Tak, jo, ty ptáky tam ještě musím dát publikovat vlastním nákladem, fikce na fotopapíru. A co ty ptáci, lítají sem nějaký? Proč se to může jenom prohlídnout? Je to vůbec budka pro ty ptáky? Dekorativní, to je dekorativní, já jsem blbá. Tak tam dáme normální balíčky. Romantická zahrada, ne, zahrada za doma, alright. Dekorativní. Já potřebuju tu, na kterou lítají ty ptáci. Dekorativní. Hej, halo. Já chci ty ptáky. Krmítko pro ptáky. To je ono? Asi jo. Dáme zelený. Je to ono? S tím nemůžeme nic dělat. Naplnit krmení pro ptáky. Fajn. Už tam jsou. Paráda, to jsme potřebovali. Tak. A ty máš nízkou společenskost, tak se půjdeš tady četovat. Nebo může za malou. Můžeš zkontrolovat batole a dát přednášku nevhodném chování, třeba whatever. Tam hodně interakcí. Vykoupat? Potřebuje vykoupat? Ne. Vyprávět historku. Budeme jí vyprávět historku. Ale ne, společenskost žádná, to jo. S tím dětskem. Co dělá? Proč vyrábí blok na nože? Proč to dělá sama, jako? To mě fakt zajímalo, jako mám já hratelnost. Žádnou autonomii. A vyrábí se prostě sama. Tohle, jako fakt. Protože má s nízkou zábavu, aha. Už mi to docvaklo. Tak, paráda. Půjdeš hrát hry. Uchvatný sporty. Hele, už si nehraj na tom tabletu, táta tě tady se snaží zlanařit. Péče o batolata. Bez akce. Veselá, vyprávě veselou historku. Já chci ukázat ty kartičky. She's so cute. Tak, ty si hraješ, paráda, pecka paráda a ty jsi tady chudák. Sklidit vše. No a v příští části teda pojedeme na tu chatu, už se na to těším, protože oni fakt potřebují něco dělat, jako vypadnout z domova, potřebují chvilku i klid, protože těch 6 cimíků je na mě docela dost. No a já si myslím, že tady tu část tady ukončím. Ještě dáme Tomase, aby šel plavat. Ukončím to tady.
Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásněji, hrajte si míky a příště zase. Ahoj, Freaks. Ahoj, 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 ahoj.